Město Hradec Králové intenzivně vyjednává s Národní sportovní agenturou o možné dotaci na stavbu nového multifunkčního fotbalového stadionu. Dnes do Hradce Králové přijel předseda agentury Milan Hnilička, který si společně se zástupci vedení města prohlédl stávající fotbalový stadion a seznámil se se stavem příprav na stavbu nové arény. Právě z pohledu připravenosti ty šance vidím velmi dobře, protože těch projektů je několik po České republice, není jich moc, protože samozřejmě to sebou nese obrovské ekonomické náklady. I v dnešní době to není pro ty města jednoduché alokovat dostatečné částky pro sportovní investice, ale musím říct, že spousta měst si uvědomuje, že investovat do sportu v této době je velmi, velmi důležité. My ten program opravdu teď finalizujeme, v podstatě komunikujeme, proto jsme i tady dnes. A dovolím si říct, že ten, kdo bude připraven s kvalitním projektem, což se i tady mám pocit rýsuje, tak má velkou šanci na to uspět právě v tom dotačním titulu. Město na to prostředky má samozřejmě, jinak bychom do takového dobrodružství nešli, ale dotace od Národní sportovní agentury by byla samozřejmě vynikající, byla by i potřebná a my bychom v podstatě ušetřili prostředky, které bychom mohli potom použít jinde. Můžu říct, že pan Hnilička byl velmi spokojen se stavem příprav, s tím, jak jsme pokročili jednak se správcem stavby, jednak s vyhlášením soutěže na zhotovitele a řekl bych, že zatím jde všechno podle plánu.